Město Tachov ve středu 20. listopadu slavnostně otevřelo nový dům s pečovatelskými byty. Budova vyrostla v Bělojarské ulici na zdejším sídlišti Východ. Výstavba probíhala od loňského srpna do letošního října. Na realizaci projektu, který se připravoval dlouhodobě, získalo město státní dotaci od Ministerstva pro místní rozvoj. Tyto byty stále chybí a potřeba je stále větší. A díky všem, teda jak dodavatelům, tak i našim investičákům a všem ostatním lidem, kteří se zasloužili o tento pěkný dům. Malometrážních jednotek vzniklo celkem 24. Všechny jsou velké zhruba 35 metrů čtverečních, dispozičně řešených jako 1+KK. Každý byt má vlastní sklepní koji a také balkón. Všechny budou ve stejném režimu, jsou určené pro lidi, kteří mají nějaký zdravotní handicap a potřebují pečovatelskou službu, proto jsou to domy s pečovatelskou, nebo je to dům s pečovatelskou službou a může si sem podat přihlášku pouze člověk, který má doporučení od lékaře, že potřebuje pečovatelskou službu. Přidělování bytu už samozřejmě probíhá, zároveň se připravují nájemní smlouvy. Celý dům ale v současné době ještě obsazený není. Byty ještě máme volné, pár jich tam zůstává, informace lidi mohou dostat u nás na odboru sociálních věcí a zdravotnictví přímo u mě v kanceláři. Výstavba nového domu s pečovatelskými byty stála 32 milionů 300 tisíc korun. Zmíněná dotace od Ministerstva pro místní rozvoj činí 9 milionů 600 tisíc. No, já bych si dovedl představit, že ta dotace by dělala větší částku než 9,6 milionů, ale zaplet pánbůh za ní, protože každá koruna je dobrá. Nová budova ale nebude sloužit jen pro bydlení. Své nové sídlo tady bude mít také tachovský Český Červený kříž. Město Tachov mu poskytlo podstatnou část prvního nadzemního podlaží. Budeme tady provozovat veškerou naši činnost, což je pečovatelská služba, domácí péče, bezpříspěvkové odběry krve a školení první pomoci. Český Červený kříž má prý v novém sídle skutečně vše, co potřebuje, a to hlavně v souvislosti se zmíněnými odběry krve, pro které je určeno hned několik místností. Díky tomu, že nám město Tachov vyšlo vstříc, když se tento dům plánoval, takže jsme si mohli říct, jak přesně chceme, aby naše prostory vypadaly, aby byly pro dárce to nejvhodnější. V současné době se bezpříspěvkové odběry krve konají v bývalém klubu důchodců, který je hned vedle nového sídla. V nových prostorách by chtěl Český Červený kříž dárce uvítat už za pár dní. V plánu máme teďka poslední odběr, který se koná 3. prosince, že by se mohl už uskutečnit zde v nových prostorech, ale to budeme dárce určitě včas informovat.